Zdravíčko, dámy a pánové, Pavel byl úspěšně dopraven do této stanice pod názvem Divadlo a podle plánu. Teď my máme ale projít do Polis přes revoluční k našim spartianským kolegům. Ale to by nebylo, aby jsme žádnou divadelní hru neviděli, a nebo alespoň její část. Nicméně Pavel je již mezi svýma komunistickýma a právě proto budeme mít VIP vstup. Jenom by to chtělo kruci najít někde kruci taky toho Pavla. Do prdele, kde pak ho máme? Kde se tady flákáš? A už nám jde samozřejmě hnedka naproti. Все, Артём, договорился. Можем идти на революцию. No, samozřejmě, jdeme tam. Tak nás prosím tě veď, teda doufejme, že nějakým způsobem znáš cestu, jelikož rozhodně bych nechtěl jít tady tím, ty krásu, tady je fronta. Jak jsem řekl, VIP stupenky přímo pro nás a zdarma, to bude. Tak co uděláš, Pavle, nějaký speciální průkaz, co mi to chtělo? Nebo vytáhneš prachy? Jedno z toho. Schválně, co z toho to bude? Nějaká speciální stupenka nebo průkaz, kdo ví, co vlastně to on vlastně ukázal, ale něco jo. No tak ty krása, to jsou VIP, všichni tady čekají na nějaký divadelní vystoupení, ale vůbec, my jsme rozhodně lepší. No to je jedno, alespoň podle toho, co máme tohle ty stupenky. A ty krása, to bude zajímavý. OK, vypadá to, že divadlo je rozhodně vkusné, to teda rozhodně jo, už teď se mi to líbí, vy se mi divíte, je to divný, tak jo. Mám pocit, že se tady asi posadím, no jo, já na to tak trochu mrknu, rozhodně tady toho bude mnohem násobně víc, nebo alespoň její část, je jistá část, já vám to tady schválně nechám chviličku. Je to rozhodně zajímavý, a pokud se vás to samozřejmě nebude zajímat, tak to můžete přeskočit, já na to budu chvilku mrkat, jelikož těch vystoupení tady bude mnohonásobně víc a pokud to bude zajímavý, tak to beru. Taková scéna velkého teatra ještě neviděla. Nesrovněnna, nesrovněnna. Neznáju daže, jak teď ostatním artistům proizvodit впечатление na publiku. Впрочем, думаю, они справятся. Переходим к следующему номеру нашей потрясающей программы. Этот человек презрел опасность, бросил вызов природе, ухватил бога нового мира за бороду и в очередной раз доказал, что человек – венец творения. Поприветствуем нашего великого дрессировщика Леонида Бурова с его ручным ужасом нашего города. Але, оп! Wow, tyjo, oni tady mají vysvít vycvičenou skurvenou krysu. Teda, ono to asi krysa není, ale i tak, ty vole, místo psů tady máme klasickým způsobem pořádného. No, co ví vlastně, kdo to vlastně je, to je nějaká skurvené monstrum. Ale dobrý, má to zde celkem dobře vycvičený. A, neposlouchá. No jasně, že jo, je to skurvený monstrum, taky nebude poslouchat. Mně to zdrhlo. Jo, a samozřejmě hnedka zatím běží, aby to nějakým způsobem dneska sebral. Uslyšíme výstřel? A bohužel. No jasně, že jo, mutanty nikdo neskrotí. Daže do naší stanice došly sluchy o nových mutantech na VDNH. Černých, strašných, пуля їх не брала. А хто їх видел, всі с ума сходили. Но даже эти щадя ада оказались человечеству по плечу. Ребята с ВДНХ поняли, что заваривали чай не из тех грибов. После возвращения к традиционной рецептуре новых мутантов как рукой сняло. Блестящий триумф! Поздравим ВДНХ! А наша программа продолжается! Настало время внести в наше шоу лирическую нотку.
Позвольте представить вам гения камерной музыки, самородка и талантище, несравненного баяниста дядю Колю Пожарного с произведением «Мое сердце рвется к небу, но, как всегда, бьется о потолок и падает на дно бутылки». Аплодисменты! No tak tohle ten tu je teda 100% ČED. No jasně, a pořádně dochlastat. Mám pocit, že z těch her bylo tak trochu už dost, ono to je celkem, nejspíš toho bude ještě mnohonásobně víc, ale... Jo, aspoň jistá část, tak jdeme. Pavle, myslím si, že už můžeme jít, myslím si, že už jsem viděl celkem dost. Otevíráte? No jasně, otevírejte. Okej, vypadá to, že jsme tam, kde jsme rozhodně chtěli být. Nazdárek, slečný, jak se mi máte, doufejme, tady máte nějaké vadinky. Zdar, jak je? Jo, jak jinak, oni tady, co já vlastně vím, co tady vlastně oni dělají. Zdar, jak je? Mám jaký tetování na ksichtu, víte to? Fakt, že jo? A spoustu piercingů, a těch je mega hodně. Tak jo, mizíme odsud. Co, Tomč, po babu magaladal? V metru bez ženské lásky těžilo. Jo, tak co se dá dělat, no v metru nemáme úplně pětkrát na výběr, bohužel. Hé? Přímo pro nás, jo? Já tebe skážu, Artem. Vrodě jíti už nada, no, davaj gulňom, raz živo остались. A já ugašaju. Tak si platíš, tak to beru, pořádně, ty krásou. Nikdy pořádnou objednávku a hlavně pozvání neodmítnu. O, je to dělo. Davaj, Artem, strogněm. Napijem se, no jasně, že jo, hoď do sebe 4 panáky vodky a hnedka je lepší život. Uch, хорошо пошла. Jo, je pořádně silná. Vše хорошо здесь, но дома лучше. Знаешь, мне по всему метро лазать приходится. Ну и наслушаешься всякого про красную линию, дескать, неплохо у нас, и жрать нечего, и расстреливают всех подряд почем зря, и анекдот не рассказать сразу вяжут, и строем все ходим. Стоп, давай-ка еще по одной. Jo, přesně tak, dle mého gusta, ještě jednu rundu do třetí nohy, teda co? Asi tak. Tak vot, no da, u nás strogo, da, bez bardaka, jedna partia, jeden rukovoditel. No da, ideologie tam, vše děla, no što, pořádek za to, u všech jedy jednakovo, net bogačej, nižších. Skolko nade dla žizni, stolko i получаєш. Da, ještě po jednoj. No, za ravenstvo. Tak až teď do druhé nohy. Mám pocit, že to bude rovnou dobrý. Ty krásu, hoď to do sebe. Já tam mám pocit, že úplně vám ožrali jako svině po tohle tom. To je za gábl tohle, to je hnusárna. Vidíte, o čem to zase mluví, kurva drát. Если человека самому себе предоставить, он до зверя в два счета скатится. Нужен порядок, нужен. В это и верю. Zdochněm my v metro bez pořádka. Ty vole, on chlastá jako svině, jako duha, fakt, že jo, pořád chce jenom chlastat člověk to, aby furt nechlastal. Tak, kurva, čtvrtý panák, jen tak rychle po sobě, mám pocit, že tady zahyneme hnedka jen na otravu alkoholem, ale okej, dej to do sebe. Co to, kurva, parchanti s kalachama, to nebudou kalachy, to jsou teď automatické brokovnice. Не серчай, Артём. Работа у меня такая, красную линию. Ты воля, але... А ты мушкетёр сейчас по чужую сторону баррикад. Бойцы, оформите товарища. Есть, товарищ майор. Майоре, что, курва? Выговаря, мам тай нуж, вем го. Так, то си змеяш, прдел, тем пархант не... Ну, ясне же. С возвращением, товарищ майор. Вольно.
Как глупо я попался. Купился на заверение в дружбе, на дурацкую присказку о мушкетерах. Ничего, мы еще поквитаемся. Пошел! Отставить! Это у нас ты так. Скурвисину! На местах, не обращай внимания. Мне тебя сюда надо было доставить. Толе то си випиеш, да, я тям ту пату водку, та тя розсекана хнет. To si zní až srandu, ještě mě být, jo. To jo, vole. Kdybyste měl kámoše, tak je po tobě. Rusák, tohle to je fakt, že jo, ty vole, fakt. Komunistický parchante. Opa, sam Gensek, tovaryš Korbu, tože zdes? Tak točno. Tovaryš generál tože přibyl. No, povězlo. Как все закрутилось. Слушай, Артем, ты парень умный. Должен понимать, случайностей не бывает. Ты здесь неспроста. Пошел. Ты много знаешь. И я советую тебе не темнить. И я тебе помогу. Мы ведь с тобой кто? Мушкетеры. Один за всех и все за одного. А вот у товарищей из ордена девиз другой. Все для нас. Этот ваш бункер, кому он достанется, тому и жить. Это последняя война будет, Артем. И мы к ней готовились. У нас сила. No to teda jo, kurva, teda, teď máte kurevsky obrovskou armádu, ty vole, jak se zdá i celkem slušně vycvičenou, ty vole. To jaké máte přijímací řízení tady v tohle s tom vašem odvětví komunistickém? Zasraná rudá trasa, fakt že jo, ty vole, těch lidí tady je mega hodně a koukejte na to, ty vole. Oni mají i samozřejmě nejlepší výbavu, teď mají i ty super zbraně, který tak nejlepším způsobem jsem chtěl. Tady se mají cvičí, bude... A do prdele, tohle to je nějaký speciální generál. Tavariš Morozov? Rád. Já думал, вы пропали, смерти храбрых. Был в плену, Чеслав Андреевич. Вот, рейнджер спас. Какое совпадение. Лесницкий, вы же тоже... Рейнджер. Его знаете? Так точно. Это Артем. Доверенное лицо Мельника. Они вместе нашли D6, и потом он отличился во многих операциях. Ну что ж, рад знакомству, товарищ Артём. Думаю, нам есть что предложить друг другу. Доставьте товарища в переговорную. Давайте-ка, молодой человек. Пропустим обмен любезностями и сразу перейдем к делу. Известные вам мутанты-телепаты Черные представляют огромный научный интерес. Вы расскажете все, что знаете о них. За это обещаю вам жизнь и работу в вашем же ордене, но на меня. Будем как мушкетеры. Один за всех и все за... Генеральный секретарь ЦК КПМ, товарищ Москвин. Чеслав, разговор к тебе. А это у нас что? Очередной враг революции. Хм, отлично. Как вы верно отмечали, Лёне давно пора учиться... работе с людьми. Вообще-то мы собирались... Надставить... Все эти ваши сыворотки правды, хитрые машинки, пустая трата времени. Дайте-ка я тряхну стариной. Ну, гнида, говори. Давай, выкладывай все, что знаешь про D6. На! Молчишь? Говори, гнида, пока я тебе яйца не отрезал. Все ваши явки, ставки, пароли и всю прочую лабудень. Папа, зачем ты его так? Это называется допрос, Лёня. Допрос. Обычное дело. Что? Когда ты играешь в куклы, такого не делаешь? Нет. Сучёныш, власти без крови не бывает. Бывает. Твой брат правил без крови, и его до сих пор любят. Стоять! А ты, стоять, ты... я сказал! Вы... делайте, что хотите, но вытянуть из него все и пулю в затылок без этих соплей. Потом ко мне. Есть разговор. Вернись! Вернись, Леонид был прав.
Зачем? Похоже, наши отношения безнадежно испорчены. Но тут на помощь приходит наука. Одна инъекция, и вы все скажете. Отправляйся на Венецию с группой. Расплатишься там с местными. Реши их вопрос окончательно. Понимаешь, о чем я? Так точно. А с черным что делать? Да, черного обнаружили. Подробности в конверте. После Венеции сразу за ним и рекомендую больше меня не подводить. Не подведу, товарищ генерал. Не подведу. Пошли они все в задницу. И папаша, и Корбут, и Морозов, и революция, и мое большое будущее. Я так не хочу. Я все равно так не смогу. Пускай расстреляют, чем как папаша, родного брата. А вы там, если выберетесь, ну, живите. Ну, дякую, пане, Круцинал. Давайте сюда. Там свобода. Уж я-то знаю. Я по этим трубам от отца все детство прятался. No, tak děkuji, Krucinál, nám takhle pomohl samotný syn pana Moskvina, samotného vůdce rudé trasy. Já tyhle, pokud to z nás vytáhli, tak no, celá D6 je v prdeli, no to je jedno, tak jdeme, musíme informovat všechny. Děkuji, štěstí se rozhodně bude hodit. Tak mizíme, Artyome, ty vole, potkali jsme samotného syna pana Moskvina. Mám pocit, že znám pana syna pana Moskvina, nebo je alespoň podle knížek z druhého dílu a... Je úplně jiný. Mám pocit, že to nedává trochu smysl, ale jako jasně chápu. Sedíš číslo, говорить будем. Про переговоры в полисе? А, значит уже в курсе. Я все-таки глава разведки. Глава, а информацию упустил. Проклятые беженцы. И полис, и Ганза, и даже нацисты чертовы уже все знают. Крыс мы переловим. А война все равно неизбежна. Неизбежна? Знаешь же, я и Политбюро сомневаемся. Сомнение – признак страха. Да как ты смеешь? Ты председатель госбезопасности и подчиняешься мне! Да, да. Но когда мы в шаге от окончательной победы революции, вы не имеете права нарушать план. Я не имею права? Я... Вы ведь всегда прислушивались к моим советам. Как, например, быть с вашим братом? И после его безвременной кончины, генсек, вы. Теперь я снова даю совет. И лучше вам будет снова прислушаться. Ты не посмеешь. Знаете, товарищ Москвин, либо мы с вами одна команда, либо каждый сам за себя. Но, Чеслав, да стоит вообще это чертово метро, всей кровище, которую мы прольем. У меня есть способ сделать все бескровно. Ну, хорошо. Хорошо. Действуй. Политбюро я беру на себя. No jo, jak to vypadá, tak ani samotný Moskvin nemá svého prakticky soka. Kurva drá, ta samotný cápka cápek, který by měl prakticky být přímo pod ním, tak přesto je v prdeli. No jasně, ty krása, dokonce tady mají pořádný parchanty. Tak jo, my zjíme odsuť, mám pocit, že bude celkem důležitý informovat samotný polis, a to co nejrychleji.
и генеральный секретарь Москвин до уровня главного паука не дотягивает, явно уступая генералу Корбуту. Знать бы, что он задумал. Что доставил ему Лесницкий из Д-6? Что должно уничтожить врагов революции? Пока сплошные вопросы. No jo, vlastně, Lesnický nám to ve skutečnosti nás zradil jako svině, ten parchant. On byl vlastně ve skutečnosti s náma, já jsem si to absolutně neuvědomil, no. Teda uvědomil, ale to je jasně, no. Počkat. Artiome, viděl jsem správně. No rozhodně, to vypadá jako celkem bytelná helma, takže to rozhodně vezmeme, ale ty vole, on schodil tu skurvenou bedničku. Ta je plná věciček. Co takhle vybrat je tady tu bedničku, když zrovna v tuhle chvíli jsme viděli, že tady v tom jsou nějaký pořádné věci. A co takhle, co já vím, všechno, co tu vidím, to rozhodně hodí, kurva, teda tady třeba náboje do prdele, ty všechny věci, bych vzal. To je lepší skurvená helma, než tu, kterou máme v tuhle chvíli na sobě. To je jedno, bro, já prostě, logika. A co pak tu máme, hezky, jo? A mám pocit, že mám lepší pažba nebo dlmič, a lepší pažba, bohužel. Beru to logicky. Tak, počkat, nějaký věci, to si vezmu, jasně, filtr se hodí, aspoň 5 minut. A lepší než nic, nějakých 5 minut je furt lepší. A možná tohoto jsou lepší helmičky, do prdele. Já jsem střelil, co? To není úplně efektivní, když střílím, nechápu, tohle je zamčený, do prdele. Když člověk nemůže mít furt nic. Tak jo, no a mohli jsme vidět samozřejmě v cutscéně malýho Artioma, jak šel právě k dveřím samotného metra. A přesto právě jsme viděli i temnýho. A temný mu zachránil život. A to je velice zvláštní, jelikož právě tohle ty věcičky se právě nestávají často, že by vám nějaký ten temný zachránil život. Až na to, že jemu jo. A to je divný. Neboli je to podezřelé, takže budu to brát jako velice podezřelou záležitost. A právě proto to nebudu řešit praktickým způsobem. Tak, počkat, to je zamčený, co to kurva? A jo, jasně, když se dostaneme nahoru, skákej! Nedostaneme se nahoru, do prdele, já mi za to skočím. Nahoře by mohlo samozřejmě možná něco být, ale vypadá to, že možná spíš ne. I když jsou tam otevřené dveře, prdele, já nebo neumím skákat. To jo, víš, oboje dvoje je možný, no. To je jedno. Důležité je, že teď ty parchantský skurvený rusáky, neboli tu rudou trasu, rudou trasu, tak ta rudá trasa je totálně mrtvá, jakmile jsem získal tu zbraň. Jo, pojď k tačkovi. Samozřejmě dobrý známý kalach. Samozřejmě nemá zaměřovač tak dobrý jako třeba ten bastard, ale lepší nežli nic. Tak, počkat. Pustíme radio? A nebo radši ne. Mám pocit, že spíš bychom byli v prdeli, jelikož tady máme tak trochu tajnou akci. A bez tajné akce, co to kurva? Skurvená krysa, fakt jo, ty vole. Hej, člověk nemůže prakticky otevřít ani svoji vlastní skřínku, teda ne vlastní, ale prostě klasicky skřínku, než aby právě tady narazil na skurvenou krysu. Tohle je taky zamčený, co to je, to taky zamčený, ty vole, tady je všechno zamčený, jej. Nemůžu vybrat absolutně vůbec nic, mám klíč a nemůžu vybrat ani skurvenej safe, který jakož tady není. Není, jo, to je jedno, trocha loru, jen lehce. A můžu si zabrnkat? Taková pěkná muzika. To je jedno. Musíme fungovat dál. Mám pocit, že před náma bude spoustu oponentů, který musíme rozsekat, aby jsme vůbec zdrhnuli. Prdele, já jsem nasvítil! Já to nebyl fair! Tak jo, zabijte mě. Zabij mě, dolej! Já jsem svítil, kurva, a právě proto jsem tady nějakým způsobem hnedka zahynul. To se z mě děláš prdel. To si ze mě je fakt děláš prdel, já prostě svítím hnedka od začátku, koukejte na to. Já nemůžu nic dělat! Já nemůžu nic! Já jsem svítil a furt svítím! No víte, jak to funguje, no, takže to bude znamenat, že to budu muset nejspíš vysoce pravděpodobně restartovat a do prdele tohoto se stane fakt jenom mně. No a tohle je fakt v prdeli, jelikož... Jak se tohoto může vlastně stát? OK, tak jo, toto má být ta část by měla mít stealth mise, ale no, není to stealth mise. No dobrá, tak jo, snad to nějakým způsobem opravím a hnedka jsem tady, teda doufám, že nebudu muset restartovat celou hru. Doufám, že jenom kampaň. No a teď líp,
A doufejme, že to tentokrát už vyjde z toho skurveného světla, jelikož jsem jako dement musel prostě svítit, takže by to mělo být snad už teď mnohonásobně jednodušší. Správně, teď už si mě nevšimnou, no to je kurva drátka lepší život. Tak, vám tady vypneme veškeré pojistky. A jo, tak musíte, samozřejmě na to takhle fungujou, ty parchanti absolutně nic netušej. Tak, díky tomu, že praktickým způsobem jsem trošku zvýšil gamu, teda jenom lehoulince, ne moc, aby to nebylo zase sakra přemrštěný. Jo, jo, jasně, parchant jde přímo k nám, tak to má být, tak to funguje. Já vám tady hodím nožík pěkně, oni si to absolutně nevšimnou, to je správně. Jakož jsme furt ve tmě, ale ono to možná nevypadá, že jsme ve tmě. Jako klasický cápek, třeba ten by si to absolutně v žádném případě neměl, no, měl by si to všimnout, jenže on si to absolutně nevšimne. A to je právě na tom správně. Tak, hlavně klid, tady co cápka raději rovnou takhle lehoulince kuchnu, no jasně. Hezky na nože, tak je to, jelikož ty parchanti mají prostě brokovnice dvouhlavňový a ne, rozhodně proti těm parchantům nechcete jít přímo takhle na křížek a ty vole, co to mají za skurvený vlak to, co ten má kanóny jako dement. Ok, raději, nepůjdu jim raději do křížku, já to tady hezky obejdu. Klik, do prdele, ty zmetku skurvy. Já jsem si myslel, ty vole, že to hezky proklouznu ve stínech, hezky klídek, pohodička, ale ono houby, co? Ono to takhle nefunguje. Do prdele, taky tohle ty věcičky, tohle. No dobrá, tak a teď jenom co s tím parchantem, on si tady chodí jen tak klasickým způsobem, pořád sem a tam, a nikdo si na něj netroufne, no jo, to aby se to taky změnilo, tak počkej. Ty půjdeš, to je mrtvola, to je správně, on se tady leží ve prostředku, jen takhle prostě nikdo si toho nevšimne. Teda alespoň zatím, do té doby, dokud to ten parchant, dobrý. Aha, ty vole, on to byl nějaký kámoš. A tak je to v prdeli. Jo, tak znova, tak jo, ty parchanti, ty už všechny kuchnu. Já jsem se byl moje obyvatele tady toho všeho, on tady byl pracovník, skurvený otrok možná. Ohno houby, co? Tak jo, tentokrát jsem ale připravený. Já už jsem připravený, mám kalacha, nebojím se ničeho, všechno zastřelím. Skurvený poplach, mně je to jedno, já vás to všechny zastřelím. Mám celkem dost všeho, mám jsem předzásobený. Ale doufíme, že přežiju, jelikož mám celkem málo životu, ale to je jedno. Klasický člověk má vždycky málo životu, ale ono to, ty vole, oni už mají skurvený těžký hovadiny. Tak jo. Všechny vás teď pokusím, je mi jedno, kolik vaš komunistických parchantů tady bude. Já vás všechny usekám s tím pořádným kalachem. Tak, mám přebyto? To spíš bych potřeboval pořádnou věcičku. Hnedka je lepší život. Tak, ať na vás vidím. Chtělo by to zapnout světla, jenom tak lehce. Počkej, bude to vůbec světla fungovat všude? Jo? Aspoň troška světla. No jo, hnedka je trošku lepší záležitost. Teda doufejme, že to bude trošku prospěšný pro mě, jelikož to pravděpodobně ne, ale... A co tady mám tezky, jo? Tady je to jenom světlo skurvený. No jasně, těžko, oděnci. Ty nesmí chybět. Parchanti prostě, no jasně, že jo. Skurvený těžko, oděnci, oni vždycky jdou špatně zabít, ale... Ano, houby, co? To. Já nevím proč, ale já prostě tady tu část vždycky chodím stealth, ale tím způsobem, že vždycky mě po každé kuchnuli, když jsem zkusil ten styl. Kurva drát, sorry kámo, já jsem tě zabít nechtěl, já jsem si tě spletl s těma zmrdama. Jenom trošku, já jasně, když tady vidím někoho prostě na jejich straně, vidím, myslím si, že to nějaký nepřítelský parchant. A mám dost pravděpodobně, to taky bude špatný ending. A doufejme, že ne, jo, jakož doufám, že to dělám všechno správně. Až na takovýhle menší výjimky, až na to, že ono to je celkem přísný. Takže je to vysoce pravděpodobně, že jsem už nejspíš prohrál, ale proti samotnému systému. Ale co si dá dělat, víte, jak to funguje, ty věci buď se povedou, anebo ne. Co? Já tě slyšel, někde tady budeš schovaný, co? Ne? No tady schovaný už není, to jsou dementi, ty vole. Mám pocit, že tady vyberu poslední věci, které tady vám tady zůstaly. A to je tak, počkat. Jo, takhle, on má lepšího kalacha, on má laser, no tak to pozor. Hnedka máme lepší záležitosti, oni už nic lepšího nic jenom nemají, oni mají jenom skurvený lasery a to je všechno, co mají. A jenom tady mají ty parchanti, tady mají jedině brokovnice a klasický kalachy bez jakéhokoliv vylepšení. Jo, kámo, tebe už nezabiju, sorry, já jako v klidu, ty tady zůstaň. Já tady ještě prohledám veškeré věcičky, jelikož podle toho, co si pamatuju, tak máme furt klíč.
Klíč od nějakého skurveného toho, jak se tomu říká, sejfu, no jasně, že jo, nějaký pořádný zámek by tu měl být, ale ty vole, kde to je, člověk aby to našel. Možná, a tady to není, tady jsou maximálně teda ty věcičky, které jsou zamčený a to, od toho klíč rozhodně nemáme. Tak, to je jedno, počkat. Jo, jasný, dobrý, to byly jen dva náboje. Já to vidím, tyjo, cápek má u sebe jenom dva skurvený náboje, ve skutečnosti furt nic nemá. Jo, jasně, já musím sbírat samozřejmě ty skurvený náboje, tady ještě někde budou poschovávaný. Ale ten safe tady někde je. Já nevím, ty vole, možná bude v té šachtě tady někde, ale já už se to nepamatuju vůbec, já jsem podle mě moc nehledal, jelikož vím, že na konci budete rozhodně potřebovat nějakým způsobem pořádný věcičky. Tak, tady je tvoj. Lepší než nic, doufujeme, že to tentokrát vyjde znova, jelikož teď ty parchanti samozřejmě o mě nic neví. Přesto ty vrata rozhodně výstřely nebyly slyšet. Jo, věřím tomu, doufujeme, že to bude fungovat, kurva drát. A nebo ten safe bude tady. Jo, buď tak, nebo tak, kurva drát, ty parchante, on mě viděl. Já tady, ne. Já jsem se pálil na místě, ty vole, jako skurvenou pečínku jsem ze sebe, ty vole, udělal a já jsem, vole, spanikadil, nebo co, vole. A jedno. Nestřílíš, ne, v klidku. Dobrý, parchanti o něm neví, to je správně. Tak, tebe tady vyberu. Oni o něm vědí, já vím, že jo, ale ty vole. Vědí o něm, vědí, moc dobře vědí, ale netuší, a už jo, pojď sem, vystrč růžky, a to je jedno, on to dostal tak nebo tak, ale ne do hlavy, to mě celkem mrzí, ale co se dá dělat v jeho případě. Tak, chtěl by to kalacha, no vidíš, jaká je to, že záležitost, když máš zrovna kalacha. Jak to, že to je prázdný, když jsem to zrovna před nějakým chvilkou hnedka zabíjel, taky člověk nemůže nabíjet furt svoje věci. Tak jo, mizíme, všichni mají buď kalachy, anebo mají... tohle si pamatuju, někde tady by měl být ten safe. Ten jsem už prošel, co? Vidím další klíček. Kurva, drát, já je nemůžu vůbec najít. He? Jo, takhle. Artyom, takový vyhlášený hudebník a on to nedokáže zahrát trošku líp. Čau, kurva. Parchanti ze zálohy, toho není absolutně fér a to je jedno, já vás zabiju všechny, pojď sem, vole. Tady seš mrtvej, ten taky, teda ten chcípne. Kolik vás tady ještě bude? He? Zbrojnice? Taky zimová vesička. Máme klíč, funguje to? Funguje to, ty vole, oni tady budou dva, takže to znamená, že jsem žádný neminul. No jo, vlastně, je to velice možné, tohoto vyberu, tohle taky. Co tu máte hezký? Jo, takhle, to pořádný revolver se zaměřovačem, jak to vypadá? Ukaž mi to. No tak, tohle je teda jiná, koukejte na to, tohle to je dobrá záležitost, hnedka mám raději to, tu věcičku. No jo, tu si nechám, ta je hodně dobrá, ona to je dobrý revolver, rozhodně to tentokrát už není skurvená brokovnice, jako revolver vypadající, ale je to ve skutečnosti dobrý revolver. A dokonce i s řádným zaměřovačem, tak jo. A samozřejmě trocha loru, nikdy nepohrdnu. A zrádce jeden, no jasně, že jo. Tak, ale chtěl by to ten poslední safe. Někde by tady měl být. Teda pokud to nebylo on. Počkat, nebude tady. To bude cesta ven? Ne, to není cesta ven. Mám pocit, že tady někde ten safe znova bude. A nebo jsem prakticky otevřel klíčem, kterým by měl být ten safe, ale ve skutečnosti tady druhý safe třeba ani není. A to je jedno. Já budu pokračovat, mám pocit, že ho buď najdu dřív nebo později, ale. Fakt tady nic není, ale jedno. Mizím, tady máme dokonce pěknou mapu, díky které samozřejmě se můžeme orientovat, ale já zase svítím, co? No jasně, že jo, pokud na druhé straně budou parchanti, tak je to v prdeli. Celkem klid. A to je správně, kolik vás tam je? Jo, jasně, vy seš tady ve dvou, tyho jsou parchanti. Nechám vás hezky projít. Jen běžte, pánové, jen běžte. Nic se vám nestane, to vám přísahám. Jo, tak to musí být. Vole, tamhle ten parchant, já nevím, já si zabíjet nebudu. Mám pocit, že bych nejspíš byl odhalen, anebo bych tady zahynul. I když oni možná budou mít u sebe ten skurvený safe. Já nevím, ty vole, ten parchant prostě musí chcípnout rychle, ale to bude zajímavý, tak jo. Co? Kdo zde? Dovej!
Tohoto byla rychlovka. Nevystřelili ani jeden jediný náboj. Mám pocit, že tohoto byl progres. Tak jo. Tohoto jde vybrat? No vlastně to jde vybrat, až na to, že já tak trochu broky v tuhle chvíli nevyužívám, jelikož já mám furt zafixováno, že brokovnice je jen a pouze... Wow. Že brokovnice je jen a pouze na monstra a mám pocit, že teď jsem našel svůj oblíbeného kalacha. Jo, ze zaměřovače. Nějaký laser, ten mi je úplně uprdele, mně se jedná samozřejmě o zaměřovače, protože bez zaměřovačů člověk nemůže prakticky vůbec nic mířit. Jako jasně, může mířit přes klasický právě kovová mířidla, ale kdo by to chtěl dělat, když může mít zaměřovač? Jo, je to jednodušší, ale pro hodně lidí právě lidi mají rádi kovová mířidla, klasické zaměřovače, klasika, víte jak to funguje. Ale přesto to je také, funguje to. Jo takhle, já už můžu jít pryč. No jasně, že jo, já se odsud můžu dostat, ale to bude nejspíš tady tím způsobem zdrhneme až příští epizodu. Nicméně to bude vše pro dnešní epizodu. V pravém horním rohu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud nechcete propásnout další část této Let's Play série, nezapomeňte na odběr a uvidíme se příště u další části. Tak čus.